bych si vzít užitě? Asi ne. Já jsem se jakoby začala zabývat celým tím bytem jako takovým, vzniklo jako několik skic, jako bylo to následně po tom, co jsem vlastně ten byt nějakým způsobem jako rekonstruovala, vyrábila jsem tam nábytek a tak, a pak jsem tam měla začít i pracovat, teda jako malovat a tvořit, že jo, věci. A nějak mi přišlo přirozený se tím bytem zabývat jako dál a nějak jakoby z těch praktických věcí jakoby vybruslit do těch podstatnějších věcí, což je teda ta samotná moje tvorba, že? Takže vzniklo několik skic z toho bytu, kdy to byly různý pohledy. No a ten pohled do kuchyně tak se ukázal jako nejvíc nějak fascinující pro mě. Prostě i, nevím, několik prvků to asi utvořilo. Černý futra, který to tak zvláštně rámuje, nějaká podivná sjednocenost od stínu. Paradoxně to místo v té kuchyni také jedno z mála v tom bytě, na který jsem při té rekonstrukci nešáhla vlastně vůbec. Což je, nechci ukázat do kamery, ale což by mělo být tadyhle na té čelní stěně, jo, že takhle se tam dá nějakým způsobem ten igelit a pak se z něho budou vlastně strhávat ty, ta malba. S tím, že tady jen si lokinka, tak ty jsem měl v plánu zakryt zhruba tímhle s tím způsobem, ono to není úplně černý, ale že před ním bude tohle a tadyhle na stěnu, tak ty okna zapakuju tím černým pigmentem, no a pak přes ně půjde ta transparentní verze, nebo ta poloprovozní. Ty to rozlepíš? To je jenom tadyhle nějaká malá chyba, jinak je na tom všem tahle stál zakrývací folie, která z toho jde docela pěkně, vlastně docela pěkně, no, odloutnout. No takhle, že jsem posledních pár let nedělal přenositelné věci a že jsem si nedovedl představit, že bych sem přišel a bez návaznosti na to, co tadyhle je, tak bych tu něco udělal, nebo skoro až vyšvih. Takže když jsme sem přijeli, jak jsem si říkal, hergot, co bych tady tak mohl udělat, aby to tu padlo, aby to tu sedělo. Takže jsem na ten prostor reagoval, ale na druhou stranu jsem si říkal, že je neúnosný, abych sem přijel a týden nebo Bůh ví, jak dlouho tu oxidoval a nějakým způsobem tady změnil celý to prostředí k nepoznání, takže jsem si říkal, bylo by dobré se inspirovat tím, co tadyhle je, ale udělat to pro změnu nebo po delší době přenositelně, to znamená udělat to doma, dovíst to sem, rozbalit to tu a takhle, aby to zafungovalo. Když se teda vrátím k té přenositelnosti, tak jedny z posledních věcí, který jsem udělal, tak jako závěsný obraz, tak právě byl igelit na lati, který byl nějakým způsobem pomalovaný, ale tohle je nový v tom, že jsem nechtěl tolik myslet na to, že se maluje, ale že jsem to chtěl zpracovat jednodušeji, to znamená v mém případě se špachtlí a bez štece, spíš než přemýšlet nad tím, jak udělat ten správný tah, tak to, že na té lati chci něco mít, a to znamená to nanést bezprostředně s tou špachtlí. Prostě to bylo přirozeně rozfázovaný. Nemyslel jsem na barvu jako takovou, nástroj jako takovej. Prostě jsem nebyl tak předpojatý, si myslím, nebo aspoň jsem chtěl nebejt tak předpojatý. Proto jsem to udělal takhle. Takže jsem vlastně od začátku hledal cestu, jak naložit s těma oknama, abych tu vůbec něco mohl udělat, a přirozeně mi z toho potom vyplynulo dobře promítnutý okna sem, protože jsem chtěl dělat s těma latěma, tak jsem už najednou začal chytat
možnost, jak by jsem vůbec ty sejmutý latě, nebo tu stopu z té latě, jak bych to mohl na ty okna dát a šlo to potom samospádem. Samozřejmě byl tam i ten omyl, že jsem si v duchu naplánoval v celku jednoduchou cestu. Okna budou pozitiv a přes pozitiv se dá zatemnění a negativ, černá, tak přes tu se dá ta transparentní vrstva, prostě budeme vidět ty věci skutečně tady. Jenomže při samotné instalaci se ukázalo jako černá, bílá, jako neúnosný koncept, mělo to zkrátka, bylo to kostrbatý, takže jsem si s tím víc hrál, aby se něco odehrálo. A budem to dělat od toho zadního plánu? Já bych to radši dělala jakoby od toho předního. Jo. Protože to je jakoby důležitější. Protože zrovna tam ten zadní tak je dost takový jako nepřesný jakoby v tom, že bude jako našiknout. Tak mě to pojď vysvětli od toho předního. První je tohle. Jo. Vlastně to dioráma, který je v té místnosti. A s tím jsme nějak počítali, že to bude tam, já budu tady a to něco mezi tím, tak se ukáže. Ale ne jako, že bychom si řekli, to se pak vyřeší, ale jako kdyby nějaká zóna nikoho přirozená, tak se vyplnila, že Ela jí prostě... Ne jako, že bych jí měl vyplnit já nebo Ela, ale prostě Ela to budovala tam odsud, zatímco já jsem furt myslel na ty okna. Já jsem si taky dělala modílek tam toho vlastně koutu, protože mi přišlo prostě ideální právě pro tu moji představu toho, co jsem chtěla udělat už díl, právě tady to diorama z těch plátů vlastně, tu malbu jako nakolážovat z těch plánů. No. Prostě když jsem to tam viděla poprvně ten, nebo už jako s nějakou tou představou, co vlastně zhruba chci dělat, tak jsem si říkala, to je úplně ideální prostor, ještě jak je tam ta zkosená střecha, že jo, že to tam krásně můžu takhle ty trámy na to zachycení, tak já jsem asi někdy jako přímo do prostoru nic takhle jako nedělala. No. Jinak pokud jde o to, co jsem chtěl zprostředkovat, tak samozřejmě, jo, je tady nějaký člověk, který nějakým způsobem obrábí latě, nebudeme se ptát, proč prostě to dělá. Snaží se o to, aby tam byl moment toho rozbalení a aby byl odlišný v několika přístupech, v jednom přístupu, aby byl čistě vertikální, svým způsobem nekonečný, což si myslím, že tady se děje, v těch oknech taky, tam ještě vstupuje to, že je něco zatím, jo, že tam je i hráč toho průhledu skutečného. A pak další moment, protože je to přece jenom lát, něco co spíš člověka uvádí do stavu měření a do nějaké přesnosti, tak mi ani nejde o to k něčemu se dobrat, ale právě k tomu neustálému honění něčeho, tak k tomu ten moment té povadlosti a proto jsou tadyhle ty slíkací věci. V této výstavě představujeme práci Patrika Pelikána a Elišky Sokolové. Oni jsou čerstvými absolventy AVU a oba vlastně absolvovali ateliér Vladimíra Kokoly, i přestože oba začínali někde jinde. Patrik Pelikán u Jitky Svobodové a Eliška u Michala Richtejna. A sám tu jejich práci sleduje už další dobu. A tahle výstava je víceméně vyústěním toho sledování. Je to, řekněme, nekurátorská výstava, protože tu výstavu si, no, tam je vlastně jenom ten výběr těch autorů, ale oni si tu výstavu postavili sami. Já mluvím prvně o Patrikovi, protože jsme v prvním patře. Já vím, že to je neslušný vůči Elišce. A tak on vlastně, když navštívil tu galerii, tak chtěl tu výstavu koncipovat jako nějakou reakci na ten prostor. Takže nějakým způsobem se s tím prostorem vyrovnával se s tím, takže přenesl ta okna, která tu jsou, na protější zeď. A víceméně ty ostatní věci, které tady vidíte, tak je taková jako jeho dlouhodobá práce, kterou dělá i mimo to, aniž by reagoval tady na ten konkrétní prostor. Že jo? A Eliška, a ta jeho práce, bych řekla, je do současnosti na to, že je to vlastně čerstvý autor, tak je nějakým způsobem kompaktní a už se v ní dá číst a rozpínat a hledat. Eliška pro tuhle výstavu připravila věc pro nás úplně nečekanou a jako velmi krásnou. Perfektně ovládá víceméně jakoukoliv řemeslnou práci a dovede ji
uchopit fakt až neuvěřitelně. Na patře si to užijete a tam vlastně, když se díváte třeba na tu přenesenou kuchyni, tak se člověku za chvíli dělá až špatně, protože to skutečně jako pulzuje ta barva. Přechází to jako z tmavě modrý do světle žlutý. A taky je to víceméně potom rozepsaný v tom katalogu, ty informace. Ono jde víceméně, než jak říkáš přenos, tak já bych řekla, že jde víceméně až úplný jakoby přepis nějakých situací a i pocitů. Tam nahoře myslím si, že Eliška úplně přesně, vy to můžete sledovat tu cestu i toho přemýšlení a toho jejího přepisu, toho intimního prostředí. A k Patrikovi bych ještě ráda řekla, že on sice samozřejmě jakoby reagoval na ten prostor a musel se s ním vypořádat, protože on se s ním vlastně vypořádává vždy, protože s tou jeho prací, jak on sám říká, koresponduje potom každá latička nebo každá věc u podlahy, možná bylo pro něj trošku překvapením, že on když tady naposledy v galerii byl, tak ještě ta galerie měla jinou podlahu, měla radiátory na jiných místech a tak. Takže vlastně, když jsme se setkali, tak, a já jsem říkala, že ta galerie vypadá jinak, tak vlastně ta jeho otázka byla, jo, a co je jinak, až tam odřízli jsme radiátory. A on říká, a který? Protože vlastně měl úplně přesně naplánováno, že vlastně bude reagovat na ty radiátory pod těmi okny. Jo. Takže vlastně jsme měli obavy, jestli jsem úplně nezměnila tou přestavbou koncept toho, co tady chtěl vystavit. Když už tu práci jeho znáte, tak lze čekat, jako co bude dál, nebo že to je jako rozvoj jako téhož, kdežto u Elišky bych řekla, že to je ještě prostě takový způsob hledání s tím, že jako v té věci je v tom docela perfektní. Já si myslím, že nevím, jestli to úplně je způsob hledání, protože ona tak pracuje vždycky a ty její postupy jsou vždycky vlastně, že ona přistupuje k materiálu, její to jedno vlastně, ona si zpracuje to, co zrovna má chuť a to, co potřebuje, takže u ní je to vlastně, že ač se ta práce zdá, že se to třeba tříští, nebo že to není jako ještě ustálen, tak možná ta ustálenost stejně i do budoucna bude v tom, že ona se bude chopí tu jako odlitku, nebo někdy fotografie, někdy nějakého přepisu. V to doufám. Že to vlastně jako právě nebude jenom ta čistě malířská cesta, že ona vlastně, když nadstupovala k Michalovi Richtejnovi, tak vlastně tam šla kvůli té malířské cestě, ale poměrně brzo si uvědomila, že nechce jenom jakoby chrlit ty obrazy, ale chce vlastně o tom mnohem víc přemýšlet a možná se tomu věnovat ještě trochu jiným způsobem. K výstavě vychází katalog a v limitované edici tentokrát máte i kousek Patrika, který tam není velký, a máte tam taky kousek Eliščiny práce a v každém je samozřejmě originál i jiný. Jako první vznikla tady ta malba, která potom byla výchozím bodem pro ty ostatní práce, že k nějakému samotnému pohledu jsem se ani tolik nevracela. Spíš už jsem pracovala jako by s tou první malbou, kde jsem se snažila vystěnout jako nějaký podstatný prvky, které se mi tam vyjevovaly, jak optický, tak nějaký schematický tvary s nějakým podstatným. No, to jsem i malovala jako by s tím pocitem, že mě jako napadnul tady ten obraz a řekla jsem si, to je jako cool obraz, že je taková ta podvědomá známost, ne? Že to prostě napadne obraz a máš pocit, že jo, to už jsem viděla, teď jako přemýšlíš a neviděla jsem to fakt někde, jo, a je pravděpodobně, že možná nějakou částky, jo, na nějakém cizím obraze, nebo já nevím kde, že jo, ale tak není úplně důvod asi ta povědomost, jako aby se do toho člověk jako nepustil, spíš naopak.